Darike, vítám vás u tohoto druhého děkovacího videa a je to video, ve kterém děkuji uživateli nebo youtuberovi jménem Yoda25 hraje hry. Jeho odkaz budete mít v popisku videa a jak jste si ještě již všimli, tak teďka předtím, než začalo tady to video, tak je nový intro, mám to právě od něj, dělal to v programu Cinema 4D a renderoval v Sony Vegas verze 12, jo 12, takže mu tímto strašně moc děkuju za nový intro. Ještě jednou ho teďka na konci ty děkovačky pustím, abyste se ho pořádně prohlídli. Fakt strašně moc mu děkuju. Je pro mě čest, že to pro mě udělal, takže fakt mu moc děkuju, že už se tam lidi poslední dobou stěžovalo, že mám intro z internetu stažený, což je pravda. Dělal jsem ho na té stránce, je to ta stránka v popisku toho intra, jenkrát jsem ho nahrával i na YouTube, někde v tom srpnu jsem ho dělal. Tak jo, čili, co bych ještě řekl. Jo, ještě jednou mu tam moc děkuju, mám tam nový intro konečně, takže teďka to bude pod každým videem toho intro, takže se máte na co těšit. Podle mě je moc pěkný, fakt se mu povedlo. Včera mě to právě posílal na Skype, dneska je kolikátýho. 22. června, teď je, kolik to je, půl druhý odpoledne. Tak jo, čili to bude pro tuto děkovačku asi všechno, nebude to žádný dlouhý video a fakt mu ještě strašně moc jednou děkuju, psal jsem mu to i na Skype. A určitě, pokud byste chtěli, tak vám hlavně taky intro udělá smysl. Jako je to fakt skvělý člověk. Tak jo. Čili to je pro tuto děkovačku všechno. Děkuji vám za skvělnutí. Doufám, že se na ten jeho kanál podíváte. Natáčí Minecraft. A rozhodně to má fakt parádní. Má i parádní videa. Tak jo. Čili zase někdy. Ahoj.